Nazdarek zdarek, já vás zdravím, já jsem Ludicake a vítám vás u prvního videa z kanálu Studia Sweet. Je tady se mnou Manej 45 Oj, a natáčíme hru StarCraft 2 s datadiskem HOTS, neboli Heart of the Swarm. Hrajeme 2v AIčko máme hard, Manej už dal ready. Můžeme na to, já hraju Zerga, Manej Terana, proti nám je Zerka Protoss, uvidíme jak se to vyvrbí. Tato hra byla vydána v roce 2007, teda jo 2007, přesněji StarCraft 2, poté je to nástupce hry StarCraft 1 Brood War, která, aspoň myslím, že Brood War, která byla mojí velice oblíbenou hrou a proto jsem si také koupil StarCraft 2 a vlastně na StarCraft 2 už je základní verze Wings of Liberty a nyní už jsou dva datadisky Heart of the Swarm a Legacy of the Void. Manej, chceš něco říct? tak maximálně tak ke Studio Sweet, je to teda první video Studio Sweet a kdybyste neviděli, co je to Studio Sweet, tak je to taková natáčecí studio, které bude natáčet hry pro vás. Of course. Tak jo. Už se nám načítá mapa, je teda zajímavě. No, to je jedna z mojich nemoc oblíbených map. A vypadá strašně děl. My víme. Kde jsou? Já něco nejdřív udělám Orbital Command a... No, šaka. Tak, tady teda nějak to komentuji. No tak, co mám komentovat? Běžné začátky ve StarCraftu. No, je to. A tady vidíte Overlorda. Ano, Jinak ještě vám řeknu, že do Studia Sweet patří ještě dva členové. Jsou ano. to Dave Puppy. a Punky, teda aspoň myslím, jestli si nezmínil. No, přesně. Co dále? No, tak. Budeme se snažit natáčet videa to nejvíce. Na našem kanále budete moct vidět jakékoliv hry, nebudeme se zaměřovat na žádné téma her nebo styl her. Ano, přesně. A na našem kanále neuvidíte pořád Minecraft. Možná někdy, ano. Spíš skoro vůbec. Ano. Budeme se snažit. Kdo si bere rýči? Jakože Zerg by měl mít dost dobré eko, takže... Jinak tady v StarCraftu, kdybyste neznali StarCraft, tak jsou dva druhy minerálů. Je to takový žlutý minerál, který se jmenuje rýče, a minerály modré rýče. Prostě teda Toto jsou rýče, tohle to jsou normální minerály. U rýčů je, myslím... u rýčů je, myslím... dvakrát rychlejší těžba minerálů, nebo tak? Něco? Ne, ono to tam dvojnásobek minerálů. Vytěží, že jeden minerál vytěží jakby dva. Nebo jeden těžík vydělí z každého minerálu dva ty. No já právě že nevím, já si to nepamatuju. Já myslím, že ano. Mělo by to takhle být. Pokud ne, tak to byste mohli opravit. No, of course. Pokud je tady ten, takže tady bude Zerg. Jestli si nepletu. Ano. Tabulik. Tady já jsem teď si udělal Orbital Command, což je takový satelit, který mi ukáže, co dělají ostatní. Je to prostě vylepšení, co je, kdyby mě zajímalo, je to vylepšení těch
sakra. Ježmarja, si nemůžu vzpomenout. Hmm, Hlavní přesně. budov. Jo, je to Jinak vylepšení hlavní budovy. Neboli expy. Po Starcraftu. Protože si to začal teprve teď říkat. Sakra. Proč letíš přes to, bože? Bo se dívám. Ještě bych tady mohl probnout kdo nezní, to je spíš pro ty, kteří oni neznají Starcraft. Ale Super, tu tady super blok. ještě je tady jedna ruda, kterou těžíme, a to je Plyn. plyn, ze kterého je taky velice podstatný. Těží se z něho potom lodě, teda vesmírné Prostě- lodě, letadla a tak dále. Advent z budovy prostě. Ano, přesně tak. Já už rozjedu My layer. bychom měli mít AIčko hard. Mhm. Měli bychom mít. Jo, jo. Už toho chvilku hry, že? Jo. Sakra, ty rýče vlastně. Já mám rýče, ne? To jsem blbě klikl. Jasně, jako... No, zatím tady v takové počáteční části, nebo prostě z začátku této hry není však nic komentovat, protože se nic neděje. Přesně, prostě klasické začátky. Akorát teď... Si udělám základnu, vojáky, rudy a takové další. Mhm. A já teď uvědomil, že... Brace. Jen tady jsou na budovy takové zkratky, Prostě hodky. aby vám prostě usnadnili hraní. A každá rasa má něco, čím vlastně, no, je tady populace, a každá rasa má něco na populaci. Já mám supply depoty, tady Zerg má overlordy, Sakra, rouči. má pylony. Doufám, že ty neslyšíte ozvěnu, protože já mám takovou menší ozvěnu. Ne, neměla by být Protože super rouči, no. Zjedu pylony. A snad něco udělám. a tedy, kterým potom vidíte u Mrkejka, že už se tam něco děje. Mhm. A jedu na vzduch. Počkej, tak to jedem na vzduch. Já jedu na stroje prostě, no, jakože faktory a tak. Jo, takže jedeš mech. No, mech prostě, no, ale já si aj udělám pár let, no. Jo. Mhm. Tak mi dost poničili eko. Skvěle. Později bychom mohli udělat i arkád. Arkády jsou v této hře taková oživení. Vlastně jsou to hry od hráčů pro hráče, dá se říct. Tak. Některé sice udělal Blizzard, ale nevadí, ale detail. Tak, ale to nic takový. Já. Creep rozšířit. Tak. Já mám pro Fusion Core zkrátku VC. Jakou? VC. Mhm. BC, počkej, to je na to, ne? No. Fusion Core. Oni útočí do prdele. A do prdele. To bude... Jak to, že je medium? Jeden hard a medium. Nevím, takový zvláštní. Díky za pomoc. Mhm. Já jsem na tohle nebyl připravený, ale už budu brzo. Řeknu ti to jednoduše, jsi lepší jak Dave. No, to pravda. A jinak, až brzy budeme hrát s Davem, tak uvidíte, že on tu hru neuvidí. Ano, of course. I když ji začal hrát asi
Dřív než. Prostě o hodně dřív než Manny. Ne, tak. A já tady zapomínám si na dvoj XP dělat. Is that Jim? Je? Nic, jenom jsem usmrtil Lingo. Tak. Budeme se to snažit co nejrychleji uspěchat, aby jsme už mohli útočit. Přesně tak. Jakože já už tady mám něco málo. No tak já jak potřebuju toto, jak potřebuju ty, jak jedu na ten mech, tak já potřebuju všelijaké budovy. No, však já vím. Armory, Fusion Core, Sakra. takové další pičulinky. Takhle. Fusion Core, já bych si měl dát kloub, že na lodi. To bys mohl, no. Sakra, tady ten hard 2 uvnitř, on mě tady skenuje. Jo? Ještě mi tady lítá s tím. Já vím. A ještě mi to poblil. Suicide mise s jedlingama. Hive. Seru na něho, jdu domů. Bude útočit. Bude útočit. Jemně připraven. Když musím jemně, tak musím opravdu jemně. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Here. Co tady? 1, 3, 4. A tady zbytek. Na koho mám hodit to? Na koho se mám podívat? Na Zerga. Už tak jede Hive. Crouch, Hydra, Baneling. Spine, To se rozjíždí. Docela. Tak, možná i později na našem kanále uvidíte i celé, jak se řekne. Série? Kampaně? Kampaně, ano, kampaň. Určitě tady od Bloodcakea, ne ode mě. Jo. Já Že zkusím to teda dohrát ještě na Brutal. Já teda nemám koupenou verzi, já mám Starter. zkušební, No, zkušební. ale budu se později snažit koupit si. Snad. No já se jdu podívat. Sakra. Neříkej dobrý věci. Já. Prd. Já mám za malé ještě těch lodí, ještě kamení, takové to ani mínu. Takže počkej, sakra, no tak. Já mám jenom menší lag, já nemám moc tam ještě. To se sakne, jak než. Sákne se do mě jako jdeš a já se sáknu do tebe. No, bez problému. Štěstí Mám ty lodě, nenajdeš. mám ty lodě vyupgradeované, nebo že to bylo nějak... do tebe. Prosím? Že já nemám vůbec vyupgradeované zbraně a to bylo docela síla. Skvělé, proč si pomáhají jajíčka? Ne. Tak u mě vidíte už trošku větší akci. No, já
se už taky pokusím, jenom si ještě dodělám jedno letadlo. Pič. Tak 1 nebo 3? Asi 3. Indeed. Sundej to. Klouk. No to není špatný mít ten klouk. No, to teda ne. V některých chvílích hodně hodí. Jo, tady je pylon, tak dobře schovaný. Ani ho kliknout nemůžu. Inteligentní písničko. Au, do prdele. Tak jsem se kopl do počítače. Hejke, bro. Zničit pylon. Taky bych mohl zničit tuhle expo, že? Tak už nám tak už máme 200. Já jdu na toho, no. dělat, Já jdu na... mohl bych dělat upgradey. Jdu pomalu a jistě prozkoumovat tady Zergovou stranu. Tady má za parádíčky. Kolik těch ex tady má. Moc. A jinak až takový profesionálové nejsme. Jakože, no přesně, skoro vůbec. Ale nebojte se, budeme se zlepšovat. A všechno. Ne. No jo, budeme se zlepšovat. No. Sakra, zastraníci moje, Zergové. Za to by tě Dave zabil. No to spíš ty jeho. Tak, jedna expa zničena. Zergu. Já už dodělávám proto se. Když taková menší. Zvláštní moc se nerozrůstaly, jako že by měly nějaké velké asi. To přijde. Tak 22. minuta. Pokud je do té doby zničíme, tak samozřejmě se rozrůstat nebudou. No, Tak, což se určitě stane. On tady už je trochu horší. Nič tu královnu. Že neřeknu půjdu. Protože jsi Čech. A sakra. A tak destroy them. Nebo hit spíš. Jedna je zničena. No, druhá. Aha, on tam ještě sedí. To chce plán B. Jeva, zase ty a tvoje plány. Ano, jenom jsem došla až k plánu nebo Y, pokud chcete. To není oblíbená kreativita. Yes. Ničíme je úplně. No, šaka. Zvláštní, on tady má Mutalis Caver, ale vůbec si nedělá Mutalisky. Cavern nebo Cavern? Tak to už zničíš. Já jdu dodělat, proto se. Ještě ty tose, no, já jsem.
A GG. Takže já vám děkuju, že jste shlédli toto video, je to naše první video. Zanechte like, koment, odběr, budeme rádi, sdílejte a přidávajte k oblíbeným. Naschledanou.